budoucnost spravedlivě ocení obrovský vklad Pavla Tigrida do moderních politických dějin naší vlasti, do zápasu za moderní demokracii. Jsem přesvědčen, že on má největší zásluhu na pražském jaru 68, protože svými texty a celým tím tónem z časopisu Svědectví oslovil ty komunisty, kteří ztráceli víru v komunistický režim, a inspiroval celý ten směr eurokomunismu nebo reformního komunismu, který pak sehrál vlastně velmi důležitou úlohu během pražského jara. Ale i pak v té době normalizace, kdykoliv se k nám dostal časopis Svědectví, přinášel nesmírně zajímavé podněty a povzbuzoval nás a inspiroval nás. Tedy mi osobní setkání s Pavlem Tigridem následovalo poté, co jsem po léta se snažil sledovat ty texty, které k nám se dostávaly dobrodružnou cestou. Po návratu z exilu mne vyhledal a zpřátelili jsme se. Stal se dokonce mým farníkem, poměrně pravidelně navštěvoval bohoslužby v kostele Nejsvětějšího Salvátora. Jsem velmi rád, že na vlastně sklonku svého života mohl také působit jako politik v české vládě a předat něco ze svých obrovských zkušeností a ze své politické a lidské moudrosti. Byl to neobyčejně šarmantní člověk a vždycky nám bylo dobře v jeho přítomnosti. Domnívám se tedy, že by o něm měla co nejvíce vědět i mladá generace a že celá řada badatelů by se měla věnovat jeho dílu.